O někom z nás možná druzí říkají, že jsme perfekcionisti na úklid. Že úklid je náš hlavní koníček, nebo že to s úklidem hodně přeháníme. Dnešní video bude povídání o tom, jaký je rozdíl mezi tím, když jsme velcí uklízeči a mezi tím, kdy se nás týká problém, který se jmenuje obsedantně kompulzivní porucha. Dobrý den, jmenuji se Jan Kulhánek a jako psycholog a psychoterapeut se mimo jiné také věnuju léčbě něčeho, čemu říkáme OCD, obsedantně kompulzivní porucha. A občas se na mě obrací lidi s otázkou, jestli to, co provádějí doma v bytě, už patří k OCD, anebo jestli je to ještě normální, anebo jestli to sice přehání, ale parametry toho, kdy už bychom měli říct, že by se měli léčit, to ještě nesplňuje. Takže pojďme si o tom dneska chvilku povídat. Budeme se věnovat hlavně úklidu, protože to je něco, co je takové jako docela časté téma. Většinou se tedy v tomto směru na mě obracejí ženy, i když i muži mohou mít v tomto směru prostě problém nebo minimálně otazník, jak to s nimi vlastně ve skutečnosti je. Smysl pro pořádek je něco, co je někomu dáno více a někomu méně. Někdo prostě potřebuje mít kolem sebe ten svět, ten prostor tak jako úhledně srovnaný. Někdo nepotřebuje mít úhledně srovnaný, ale potřebuje ho mít hodně čistý. A někdo toho snese poměrně dost, jak s nesrovnalostí, tak nečistotou. To bych řekl, že je určitě částečně geneticky dané a hodně v tom hraje roli naše výchova, to, v čem jsme vyrůstali, jak jsme byli vedení a vychovávaní. A potom tedy v partnerském vztahu je úklid i téma partnerské, to znamená, může to být hřiště, na kterém se odehrávají partnerské hry. Ale možná, že o tom více někdy jindy, až se budeme bavit o vztazích. Co je ještě normální a co už je problém? Tady samozřejmě ta hranice není ostrá, ale v podstatě se bavíme o tom, kdy to uklízení doma je funkční, to znamená, sice domácnosti můžou vypadat různě, ale samotné uklízení spíš plní tu funkci, že vlastně nějak slouží k tomu, aby se nám tam v tom bytě nebo v tom domě žilo lépe, nám všem. A kdy to není funkční, kdy se z toho stává jednoho nebo, nedej Bůh, i více členů rodiny jakási posedlost, to je už to, čemu my pak říkáme obsese v podstatě. To znamená, kdy si člověk v podstatě nemůže pomoct, uklízet musí často a hodně intenzivně. Pokud tuto aktivitu nedělá, tak cítí v sobě velký neklid, úzkost, velký pocit nebo takové myšlenky na to, že to není v pořádku, že musí rychle zase začít uklízet. To je samozřejmě už právě ta posedlost nebo ten problém. Problém je jednak v tom, že celkově vlastně se ten dotyčný cítí velmi svázaný tady těmito aktivitami, protože dělat musí, ne protože ho to baví. Bývá často podrážděný na ostatní, kteří mu ten jeho extrémní pořádek nějakým způsobem kazí a v podstatě ho nejde nekazit. Potom zabírá to moc času. Ten čas, který byl původně věnovaný někomu jinému nebo jiným aktivitám, spolkne uklízení. A nakonec to vede i ke zdravotním komplikacím, protože často třeba je s tím spojené máčení rukou nebo používání nějakých prostředků a tak, takže samozřejmě může tím trpět pokožka,
Může se tam vytvářet v tom bytě až takové jako sterilní prostředí, které zase, tady to už by bylo na diskuzi, ale které prostě neprospívá nějakému přirozenému potom, přirozenému, já nevím, přirozené imunitě vůči teda všem těm živočichům, kteří žijou v celém tom velkém světě. Prostě sterilní prostředí obvykle nepomáhá v tom dlouhodobě být zdravý. Tohle všechno jsou ty důvody, kdy se buď to ten samotný v uvozovkách postižený uklízeč, anebo někdo z rodinných příslušníků začne porozhlížet po tom, jestli by se s tím nedalo něco dělat a případně kam se v takovéto situaci obrátit. Pohled psychologů a psychoterapeutů na tento problém je různý. Hodně záleží na tom, v jakém psychoterapeutickém směru pracují nebo byli vzděláváni, ale možná by se dalo obecněji říct, že se v podstatě jedná u toho uklízení o takový jako náhradní řešení nebo snahy, náhradní snahy vyřešit si pocit nepořádku ve svém životě nebo strach z chaosu, strach z toho, že se mi věci vymykají mé kontrole. Je to vlastně takový jako velmi náhradní způsob, jak si dělat v životě pořádek a jak mít věci pod kontrolou. Pokud se na nás obrátí, nebo třeba na mě, pokud by se obrátil někdo s tímto problémem, tak samozřejmě po vzájemné domluvě budu hledat způsoby jednak, jak přestat některé ty takzvané kompulze, to znamená ty nutkavé uklízecí rituály dělat, jak to dostat vlastně reálně pod kontrolu. Ale pak mě bude hodně zajímat a budu se snažit, aby to zajímalo i toho klienta, jaký vlastně náhradní program to vytváří, ty obsese a kompulze. To znamená, jakým způsobem by, co potřebuje ve svém životě změnit nebo začít dělat jinak pro to, aby si nemusel takovýmto nešťastným způsobem vlastně dodávat klid takovým jako pseudo extrémním pořádkem v tom svém nejbližším okolí, to znamená v té domácnosti. Sedantně kompulzivní porucha je poměrně dlouhodobě známý problém, dobře zmapovaný. Objevuje se často v literatuře nebo ve filmu. Možná někteří z vás viděli takový ten známý, podle mě velmi pěkně udělaný film s Jackem Nicholsonem. Lepší už to nebude. Je to zároveň problém, který není úplně jednoduchý k řešení, ale řešit se dá a stojí to za to. Pokud totiž se rozvine obsedantně kompulzivní porucha, tak tím vlastně tou snahou dostávat věci pod kontrolu různým způsobem, může to být uklízení, může to být extrémní potřeba hygieny, může to být neustálé rovnání, přerovnávání věcí, může to být kontrolování všeho možného v bytě i v okolí, tak samozřejmě sami se tím dostáváme do velkého stresu, pokud se nás to týká, ale také tím výrazně stresujeme a znepříjemňujeme život svému okolí. Takže rozhodně stojí za to problém řešit a určitě stojí za to se obrátit na odbornou pomoc.